Mé jméno je Zdeslava z Lipchavy a jak jistě vidíte, jsem zde bílou paní. Zemřela jsem před 350 lety z nešťastné lásky k princi Jindřichovi, který si mě odmítl vzít za manžel. A tak od té doby tady musím strašit a čekat, jestli mě náhodou někdo z čisté lásky nevysvobodí. Ale dneska je takový výjimečný den, je 3. listopadu a to je výročí, tedy mé smrti. Je to smutné výročí, ale díky tomu mě můžete vidět. A nejen mě, i spousta jiných strašidel, kteří zde na zámku jsou. A jestli se nebojíte, račte vstoupit. Sorry, no. No jo, ale když to už je tak dlouho, že já nevím, jestli si tak, prosím, posuňte se ještě trošičku. Nevím, jestli si na všechno tak ještě úplně dobře vzpomenu. No jo, tak čím začneme? Tak třeba tento zámek postavil Jindřich z Wartenberka roku 1574. Ale tento datum není úplně přesný a nikdo neví, jestli je správně, protože měl existovat ještě jakýsi pamětní kámen, na který měl být napsán datum 1593. Ale zlá čarodejnice proměnila tento kámen v neviditelný. No a od té doby ho nikdo nemůže najít. No. A to nám ale zlá čarodejnice natropila ještě víc neplech. No. Ale k tomu se dostaneme až později. No co potom bylo ještě? No, pak zde byl takový milý, takový docela úrostlý pán. Jak on se to jenom jmenoval? No. A už vím. Vilém Vratislav z Mitrovic, což byl pozdější velkopřevol maltéského řádu. To pro nás není ale až tak úplně důležité. Pro nás je důležitější to, že od něj získali zámek maltéští rytíři, což byli rytíři velice udatní a hodní a starali se o chudé a nemocné. Takže když byli zde na zámku, byl zde takový útulek, kde je léčili, dávali jim najíst a tak podobně. Byli opravdu moc hodní a vydrželi zde velice dlouho, až do vzniku prvního československého státu. No v roce 1930 získal tento zámek agrárnický senátor Josef Vraní. To byl takový hodný, takový celkem sympatický pán, jo, měla docela ráda. No jo, ale co čert nechtěl. Pohádal se žlou čarodějnicí a ta ho ze vzteku proklela, aby prohrál všechny své peníze. On ty peníze skutečně prohrál v jednom kasíně. No a jak byl smutný, že už nic nemá, že už mu nic nezbylo, tak se před kasínem zastřelil. To nám bylo tenkrát moc líto, moc jsme brečeli tady se všema duchama, ale co jsme mohli dělat, no? No a potom zámek. Vlastnila armáda a nevlastnila armáda a vlastnila obec a zase ne, až jsem ani já vlastně nevěděla, komu zámek patří. No a roku 2010 jej koupil současný majitel, pan Oldřich Kilián, který je velký cestovatel. A tak mi zde udělal takovouhle výstavu a teď je to Indie a Nepal. A mě vlastně nevadí, že mám tady takovou výstavu, protože jako bílá paní přece moc cestovat nemůžu. No tak se vždycky, když se nudím po večerech, dívám se na ty obrazy a představuji si, jaké to v těch zemích asi může být. No to bude k historii asi všechno. My možná, no určitě půjdeme dále, ale počkejte, neslyšíte něco? No, upíra hledám, neviděli jste ho? Neviděli. Ne. Opravdu ne. A víte, co dělá upír? Děti? Aha, takže někdo půjde. Ne, všichni jsou hodní, jo. To je mi nějaké divné. Děti. Ale až ho uvidíte, víte, co máte dělat? No, plná hrdla, budete na mě křičet. Je vám to jasné? Budete křičet? Nebudete? Ty těmi kletovi vidíte, aby tě upír nesměl. Tak děti, představte si,
to byla právě ta naše zlá čarodejnice. Teda ona na vás nebyla moc zlá, protože ona se vždycky mstí jen těm, s kterýma se pohádá, který ráda nemá. Ale vás ráda má a viděla, že jste určitě hodné, že jste moc nezlobili. No, ale představte si, pohádala se nedávno s upírem, no, a chudákovi upírovi proměnila rakev ve skříň. No, chudák upír je teďka z toho celý smutný, nemůže se ani pořádně vyspat, protože přece jenom ve skříni se spí špatně, že ano. No, no jo, tak my teďka půjdeme do další místnosti, ale musíte jít potichu, protože v té místnosti spějí dvě další strašidla, tak ať je neprobudíme. A bojíš se ho? A hlavně, potichu, ať je neprobudíme. Oni teďka spějí, no. Čík! Je, teď jsem neprobudila. Tady to je naše smrtka. Ale ona už je hodná, protože je v důchodu, už je moc stará. A tady to je chudák náš upír ve skříně. Ale děti, nezapomněli jsme na něco. Co máme udělat, až najdeme upíra? Tak zakřičte, zavoláme na čarodejnici. Čarodejnice! Podívejte, už běží. Našli se ho, našli. Ano. Kdo našli? To není upír přece. Jo, a pojď se mnou. Dáme upíra. Jo, ne. Je to někdo dost odvážný na to, aby se odvážil do upíří skříně? Chceš odvážit? Tady. A on není. A vytáhnete ho? Jo. Nikdo bude mít to odvahu ho vytáhnout. Dejte mu ručku. A upír tady je. Šikovní děti, napřed jste upíra. A za to vás nesmí. Protože on přece jenom ty zlobivé děti. Ale za to, že jste byli tak hodné a našli jste ho. Možná tu rakev přece jednou vrátím. No, vidíte. No. Tak to dopadlo dobře. Čarodějnice vrátí upírovi jeho rakev. Tak za to můžete vlastně vy. Upír je vám určitě moc vděčný, že jste mu takhle pomohli. A my teďka se půjdeme podívat do další místnosti. Tam nás určitě zase někdo čeká. Děti, představte si to. Já jsem tady v tom bludišti zametala, aby tady bylo hezky čisto. Jsem tady trošku uklízela a maličko jsem se tady ztratila. A myslíte, že byste mi mohli pomoct najít cestu ven z toho bludiště? Jo. Jo. Tak běžte přede mnou a já půjdu za váma. Tak já vám všem moc děkuju, že jste mi pomohli najít cestu ven z bludiště, no protože bez vás bych tam bloudila ještě do příštích Vánoc. No, poplety nám čarodějnice. Ani mi neříkej, ne, že se zase ztratila. Ne, to není ani možné. Děti, představte si,
To je naše popletená čarodejnice, moje nejlepší kamarádka, která bydlela naproti na kopci na hradě Klinčty, který se jí ale bohužel rozpadl. No a tak jsem ji ubytovala tady u nás, aby měla kde spát, jo. No jo, ale ona je popletená. To se buď ztratí tady v hlutišti, nebo se ti máme docela trápení, no. To, co byste budem dělat v čarodejnice, no? Já se polepším, já určitě, já se budu moc snažit a polepším se. To jsi říkala minule, no. Radši bych se jdu zametat, jdu zase zametat a snad se teda nestratím, no. Neboj. Dána se nebojí. Davidek se nebojí. Že přijdete, jak to tady všechno uklidila, vycítila. No a přijde duch a udělá jí tady takový nepořádek. No ten určitě zase dostane. Ten dostane vynadáno. To uslyší celý zámek. Všichni to uslyšíme. No, to bude zase hrůza, no. Duchu, duchu, no. Že si duchu nedáš pokoj, no. Duchu, duchu, duchu. No my se nyní zase vrátíme. Tady je opravdu kousko. Já jsem se vrátil.
Dobře, dobře, taky ti pozor. Duchu, jak to, že jsi zase zlobil a udělal nebo žádek kapli, no? Jak to? Podívejte se na to, děti. Duchu, ty se nepolepšíš. Ale já se polepším, já se tady zase už nestrácím tolik a on se nemá polepšit. To by se měl polepšit. Co s tebou uděláte? Pětadacet na zadek. Asi, dostaneš koště, ten na zadek. Já si nemáš hodnej. A nebo dostaneš na koště a půjdeš uklízet. Tak děti, co provedeme s duchem? Kdo má nějaký nápad? Já. Zametat. Bude zametat duch? Já. Tak si někdy hlásí, co ty? Co bude? Já má uklízet. Měl bych uklízet, vidíš to, duchu? Já ti to říkám. Budeš uklízet, hnedka jak lidi podejdou, uklidíš to tam. No ale představte si, my jsme se o těch dlouhých zimách, co vždycky přijdou, jsme se tady s popletenou čarodějnicí nutili. A tak jsme si jednou řekli, proč se nenaučit hrát na flétu? No a tak bychom vám na závěr prohlídky chtěli zkusit něco zahrát. Schválně, jestli se vám to bude líbit. A tady zlobivej duch nám do toho bude bubnovat. Snad to teda nespadne. Nepotkáme ještě nějaká strašidla, takže opatrně.